Já jsem to vždycky vnímal jako hlavně dobrý příběh. Spoustu režisérů o tom uvažovalo, spoustu producentů to zkoušelo a všechno to nějak vždycky jako popadalo. A my jsme prostě měli štěstí, že my jsme teda doběhli do toho finále a mohli to nakonec roztočit. No. Osobní důvod tam není žádný, jako že máme stejný příjmení. Ten důvod jednoznačně v tom, že považuji osud té rodiny jako jakousi kvintesenci moderních českých nebo československých dějin. Turbulentní zvraty, dva totalitní režimy, těžký útlak lidí od nacistů, pak od komunistů. A ta rodina si doslova prošla vším. Ten film se klene od roku 1950 do roku 1953. Ten rok 1953 tam je vlastně v poslední třetině filmu, to je ten říjen 1953, kdy oni utíkali. Prostřední třetina jsou ty akce proti režimu a ta první je ta expozice, kdy ten režim na ně začíná trošku jako útočit. A vlastně nejvíc jsme řešili, aby lidi pochopili tu motivaci, proč to vlastně jako dělají. Já hraju Ctirada Mašína, to je starší bratr Josefa Mašína. Moje postava je Pepa Mašín, jeden z odbojové skupiny bratrů Mašínů. Je odvážnej a má rád zábavu, holky, těší se, že vypadne na západ. Když se dostaneme dovnitř, ale jsem pak se otočí. Oni jsou si v něčem podobný. Takže to byl jakoby prvotní důvod, že se říká, OK, potřebuji někoho, kdo má společný nějaký znaky ve tváři, ať jsou to nosy nebo rty, a oni skutečně tam toho mají dost společného. Já hraju Milana Paumera, který má na své pamětní plaketě v Poděbradech na zámku napsáno Ten třetí, jejich kamarád od dětství a parťák v přechodu. Ono to rozděluje společnost na dva tábory. No, asi záleží, z jaký optiky se na to člověk dívá. Pro mě to je zejména film o rodině, o její soudržnosti a rozpadu díky vnějším, vyslovně hostilním okolnostem. Je to jakoby hodnotový film v tomhle tam.